Ciao. Bene mangiare, a protože jeden den uslyšeli sirénu, ne sirénu, ale zatroubení lesního rohu, uslyšeli. Imperátor Gaius Julius Caesar Augustus vydává toto nařízení, aby byl po celém světě vyhlášen soupis lidu. Každý se půjde zapsat, každý do svého města. Tak a říkali si, na to už strašná věc na koleně. Půjdeme teda tady, šli dom, cestu. A Marie už byla unavená. Až došli do Betle. Josef říkal, tady se uvidíme. A šel právě do hotelu, který byl zde. Dobrý den, máte volný pokoj? Ne, nemám, je volný. Ale jestli chcete, můžu vás uvidět v klívku. Dobře, děkuji. Tak Marie a Josef šel do klívka. Klívku bylo teplo, Marie říkala, že mi začíná bolet břicho. A najednou se ozvalo. Narodilo se jim děťátko. Protože Marie o tom věděla, řekl jí to archanděl Gabriel. Řekl, pojmenujeme ho Ježíš. A najednou se znovu ozvalo cink, cink, cink. A dobrý den. Já vám tady nesu jako dárek pro našeho Krista, Ježíše Spasitele. Tady mýho Berenka. A najednou se udělala velká zář. Marie a Josef a i ten pastýř se koukli nahoru a uviděli kometu. Pak přišli tři králové. Dobrý den. Já vám nesu zlato. Já vám nesu kadidlo. A já milku. A to je konec. I'm gonna make it.
to jako... I like to move it.
get that prostitute. I'm looking down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be the thing for the TV. My heart's swung on the ice. We should have been quick, baby. No problem, you don't have to get your house around like a little runner. This is easy to get, and they pull the shit. I think you know what the skill to put in the skin. I'm trying to look to my baby, that's where I am. I'm not from the ground, I'm not near 10. I gotta do this shit. Yeah.